Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska je to zase z Minecraftu Pocket Edition a verze 0.10.0 build 1 až 3. Všechno, co tam přibylo, se teď povíme. V 1.1 přibyly ploty. Ploty přibyly. Bar i branky z všech druhů dřeva. Mineshafta, teda v mesabiomu se generují mineshafty, to jsou dolní šachty. A ještě gold orečka se tam generují v takových jeskynkách a tak. Jo, a ještě přibyly, dělaly se ty nové bažiny, že už je tam tmavší voda, je to vylepšený, i ty liány. Střídá se v kreativu den a noc. Jo, to je všechno v buildu 1. A ještě jsou tam opravy těch, že to jde na starších zařízeních už konečně, takže to je dobré. Build 2. Build 2, to jsou opravy bugu. Build 3 taky. Něco s minecartama tam je, ale jako to jsem moc nepostřehl. Ale to už by mohlo být všechno k tomuto videu, ale ještě chvilku si to povíme něco. Důvod byl, proč jsem dlouho nenatáčel, že jsem něco dělal, nějaký věci důležitý. Věci takové, co jsem měl na práci, ale vlastně čas jsem na videa neměl. A chci vám moc poděkovat za 17 odběratelů, pokud ještě teda mám, ale myslím, že ještě jo. Děkuji moc vám za 17 odběratelů, najednou mám 13, najednou 15, co vám děkuji, a najednou 17. Jste dobrý, fakt děkuji všem. Děkuji, jste moc hodní, jsem za to vděčný. Jste nejlepší diváci, co znám. Moc vám děkuji. A tohle by bylo všechno k tomuto videu. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, pokud u mě nemáte odběr, tak zatím čau.